Kompletní epizodu si můžete koupit na forendors.cz lomeno training. A to buď jednorázovou platbou nebo formou měsíčního předplatného. forendors.cz lomeno makejvola Makej training. Ultimátní průvodce nejen běžeckým tréninkem. Pro profiky i amatéry. Tak, my vás vítáme u dalšího dílu Makejvola tréninku. Čau. Ahoj. Čau. A opět je zde Pepa Dunle. Ten se má dost často, mimochodem. Já už slibuju, že už příště nepřijdu. A je tady Honza Matějátko, ale je z jsme v minulý epizodě potrápili na zátěžovém testu. A v této epizodě se podíváme na to, jak ten test vlastně dopadl. Mrkeme se na výsledky, rozebereme si je, vysvětlí, Pepa nám vysvětlí, chtěl jsem říct, vysvětlíme se, ty nám vysvětlíš, Uh, všechny ty parametry, které to změřilo, všechny. většinu nebo hodně z nich. A nakonec dáš Honzovi nějaký tréninkové doporučení, aby, který ho posune prostě ten, Tam, kde bylo oni. Aspoň. <laughs> Aspoň do budoucna nám dáme doporučení směrem do minulosti. Tak, ano, zase <laughs> tak, aby se vrátil do budoucnosti. Ano. Nakonec. Tak, trošku jsme si ulítli, ale jsme makej vole, takže to není problém. Jo, celý jsme si to nechystali v kavárně. V restauraci. Jo. <laughs> myslím. A myslím si, že můžeme začít. Takže uh, Pepo, asi začni nějakým jako zhrnutím toho předchozího dílu, kdo to třeba neviděl. Ať ví, co se tam dělo a co může od takového testu čekat, nebo co by měl hlavně čekat. Ukazovali jsme si, jak vypadá test a byli jsme vlastně v laboratoři u nás v Polomouci, Ukazovali jsme si, jak vypadá test zátěžové jakési diagnostiky běžce. Testujeme tam samozřejmě různé sportovce, od cyklistů počínaje až přes pře sporty, jako je hokej, fotbal a ostatní, ale tady šlo vyloženě o specifický test pro běžce. Ten test má svoje specifika, já je popíšu, ale má i svoji přípravu, takže to je taky možná důležité malinko zmínit. A má také svůj výsledek, který právě si dneska ukážeme, a má také rozklíčování nějak, nějak toho výsledku směrem do toho, do toho použití, do té použitelnosti v té praxi pro toho samotného běžce. To je hrozně důležité, protože spousta těch testů je nadizajnovaných nejrůznějším způsobem, poskytuje nejrůznější výsledky, ale skoro jsem se, nebo téměř jsem se nesetkal ještě s něčím, co by tomu běžci dávalo z těch množství čísel jasné informace, co má vlastně v tréninku změnit, jak se může posunout. To je podstatný. Nám šlo u toho testu právě o tohleto, proto jsme ho i tak nadizajnovali a proto si s ním trošičku hrajeme, jak časově, tak, tak v podstatě s těma datama, které sledujeme a které zaznamenáváme. To tomu se ještě dostanu. Předešel bych možná tomu, jak ten test, když si o někdo teda jakým způsobem chce vyzkoušet nebo se rozhodne pro ten test, tak co všechno předtím musí udělat. Dostane od nás nějaké informace a když to schrneme, tak často ty lidi přijdou, a mají zbytečně odpružené boty na běhátko, mají zbytečně uh, ten organismus přetížený předchozím tréninkem, mají zbytečně uh, ten organismus odvodněný nebo zavodněný tím, že si dole v kavárně ale z restauraci dají kafe, na který nejsou zvykli. A nebo mají počet. nebo si dali uzenou polivku před A nebo si dají uzenou polivku. Jako jeden nejmenovaný ano. Pičkový sportovec. Ano, takže ta příprava je jednoduchá, dostanete ty materiály, ale v podstatě opravdu je dobré nějakých 24 lepší 8 až 40 hodin nic nedělat, nechat si úplně volno, aby to tělo opravdu bylo odpočinuté na ten test. Potom se normálně stravovat ten den předtím, pokud možno to zasaturovat, z hlediska všech makroživin, nepřehánět nějakou složku stravy, nesnažit se přejít okamžitě na nějakou nesmyslnou dietu a nadspat to nějakýma doplňkama. Před samotným testem běžná strava, na které člověk zvyklý, aby to moc neměnil, aby to opravdu odpovídalo o tom stavu, jak ten, jakém ten organismus je takže někde dvě, tři hodiny před testem poslední jídlo, běžné, které je zvyklý vlastně před tréninkem, nespat tam zbytečně nějaké nakopávače, nějaké stimulanty nebo nějaké prostředky, které urychlují nebo zlepšují ten výkon, Přim, přiměřeně to zavodnit, ale zase už ty dvě hodiny před testem nic nezavodníte speciálně, takže už to jako nepřehánět a spíš být dobře zavodněný den předtím a před samotným testem. Na ten test nepotřebujete... Můžete do toho vlitnout. Já jsem, si, já jsem tam byl týden před tamem na testu a dal jsem si power drink předtím. Hmm, já vím. To bylo špatně. Nebylo to úplně nejlepší. Jako takhle, když si ten power drink dáváš před každým tréninkem, tak v podstatě to prostředí je identický, Ale mm -hmm. jestliže si ho nedáváš a dáš si ho před tím testem, tak ty výkony, proto já jsem tě ani nenatáčel, jak jsem minule oponoval, že tebe jsem nenatočil, protože ty jsi tam měl jako pila, nemělo smysl v podstatě natáčet power drink, že jo, power drink pohybu. Tam já jsem potřeboval natočit <laughs> Honzu. Ale já a... bych ty si děláš srandu, ale tak to bylo. To byl nejpříjemnější test, jaký jsem když ano, šel a to už ano, mám x za sebou. já ano, jsem ano. fakt projel, jako nejsem trénovaný. Já, ty výsledky jsi... vyšly poměrně dobře na to, když tě vidím, nebo když tě představím na kole a viděl, se zavrý, tak rozhodně tak není jako v reále. Tak, takže jako, to, to byla prostě zbytečný test. Dobře, tohle vystřihneme dál. <laughs> tak to byl takové story z naší kavárny z restaurace. Máme myslím, že to je hotelová lobby spíš. Hotelová Lombi. Jo, jo. ale. Tak a pokud se teda vrátíme k tomu, k tomu testu, tak to samotné, ta samotná příprava ještě spočívá v tom, že opravdu mít boty dobré na běhátku, protože se běží spousta lidí, tam třeba nemá zkušenost na tom běhátku, když si vezme třeba i karbonovi nebo hodně odpružený boty, hodně se tak potom vlastně dochází k tomu, že se tam trošku hledá, jako v balančních a v těch ostatních odrazových věcech. Takže pokud možno nějaký běžný drop do 4 mm, nezbytečně nějaký vysoký nebo zase nulový, aby tam musel nějak specificky běžet a ty boty spíš mě odpružený, protože to běhátko samotný je odpružený a už způsobuje určitou jako ulehčení, ale zase způsobuje způsobem utížení toho, běhu, nebo stížení toho běhu. Já, jsem se že jako většina podle mě lidí má doma třeba jedny, dvoje boty. Uh -huh. To znamená, mají si vzít ty boty, na které jsou zvyklí. Ty čisty. Ty čistý, no a ideálně ne jako trailovky, že jo. to je celý, jako, aby tak. si nemysleli, že na test potřebují Ne, ne, boty, se speciálně jako. kupovat boty určitě. Ale, ale, pokud to jde, tak to vyřeší takový tak, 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 tak. tak. A potom je důležitá, poslední věc stačí kraťáky, vlastně naběhání holky sportovní podprsenku, protože vás tam olepíme vlastně 12 sodovým EKG a chlapi jsou ještě přetažení takovou speciální Fáčovino, protože to většinou hůř na nich drží, u těch ženských se to použije pod, pod to sportovně pod prsenku, různě. Takže... No tak chlapi dneska taky někdy můžou sportovně. Můžou taky, někteří samozřejmě. Můžeme mu vzřebit, Tam třeba si víme, že nevzal, nechali, nechali v tašce. Ale... Jo, jo, špatně, a špatně se na to koukal. Špatně se na to koukal. A necítil se úplně komfortně, takže... Ani my. Bylo to, bylo to vidět na pohybu, ale na ruky. Podám mu něco jako chybělo. Ale posluchačům jasný, do koho se dneska budeme v tohle že... Já si to všechno píšu. Však on ten test dělal. Přici. My jsme se jenom koukali. Dobře. Tak, takže to je jenom ten samotn, ta samotná příprava k testu, ale říkám, každý to dostane písemně, aby potom nebyl zbytečně překvapený, že ten výsledek je nějaký trošičku jiný a s tím, co on očekával, protože právě tam některé věci a nebo na co byl zvyklý, když ne. už na testu byl, protože... Tak, tak. Ale to nám stejně, jenom vždyť především hlásí většinou jako docela rozdělí oproti ostatním pracovištím, a laboratořím, že opravdu jenom když zmíníme ten test, tak probíhá ve dvou takových jakoby, zónách a ta první zóna je ta aerobní a všechno, co se děje v té aerobní zóně, my chceme docela podrobně nějakým způsobem prozkoumat a zjistit. A to je docela dlouhá záležitost, protože klademe velké důraz na zastabilizování toho vnitřního prostředí toho běžce. A to se děje po několika minutách, spíš desítek minut. Tak to první zapracování vlastně desetiminutový, je takový úplně easy, a potom probíhají ty stepy, které podle zdatnosti běžce a trošku i věku samozřejmě jsou od 6 a dál minut, vlastně a v tom, v tom bloku on se pohybuje v nějakém stálem zatížení. Takže je to několik šestiminutových. Přesně tak, takže to je ta, první zase. část trvá třeba klidně 40 minut, může trvat i třeba do hodiny, protože my tam potřebujeme dostat z něj aspoň 4-5 stepů, abychom odhadli, co se děje v, tom, v, té aerobní zóně celé, až do toho anaerobního jakoby pásma pomyslného. A tam vlastně teda probíhá všechno to měření na všech těch obrazovkách, kdy si ukážeme, sbíráme všechny ty data, sbíráme to po deseti vteřinách, takže velmi přesně v celém tom záznamu to potom je a odebíráme laktát, sledujeme prostě všechny ty hodnoty od tepovky počínaje po ostatní kyslíkové a dýchací parametry. A jakmile tohle pásmo skončí, to znamená, on se nám začne blíží do toho anaerobního, evidentně nám to ukáže spousta těch parametrů, my ho zastavíme, a necháme ho 10 minut, což nám většinou stačí, když se to trefí docela dobře, aby se to zmetabolizovalo. U Honzy to samozřejmě nestačilo, říct. takže jsme potřebovali přidat ještě chvilečku, ale dobře jsme to odhadli. My ho potřebujeme dostat znovu vlastně do toho aerobního prostředí, potom letom úplně doplně aerobního. A potom teda nastává ta anaerobní část, kdy teda jdeme rampu, takže už po nějakých 40 minutách zátěže ten člověk znova ještě musí ze sebe vymáčknout v tom anaerobním procesu maximum. A tam už se to teda opravdu zvedá podle nějakých parametrů, na nějaké sekundy se zrychluje ta pravidelně ta rychlost toho pásu a on běží do maxima. Zase bereme potom vrcholový laktát, bereme adaptační po nějaké době, a máme kompletně zmapovaný celý ten prostor toho, co se u něj děje v té aerobní zóně i v té anaerobní. A tam si potom můžeme hrát vlastně, když vysvětlujeme, co konkrétně ty údaje znamenají a co to... I, i, důležitý parametr ještě nebo důležitá věc, že to dáváme do kontextu i s jeho technikou běžeckou, čili si ho natáčíme a když se potom podíváme, tak dokážeme docela dobře a po rozhovoru s ním vyřešit tu, jednak tu jeho historii, tréninkovou běžeckou, jednak to, co by mohl zlepšit v té samotné technice, aby to energeticky bylo lepší ten jeho výdej a ten jeho výkon. A jednak také mu dáme doporučení, co by mohl třeba v tom tréninku změnit úplně zásadně, aby se to teda začalo posunovat směrem k tomu lepšímu a jednoduššímu výkonu, energeticky a lepšímu jako rychlostně. Já teda jako za sebe musím říct, že zase jako mám několik testů za sebou a tenhle ten byl nejpříjemnější, samozřejmě díky power Drinku od Edgara, poky, ale bylo to příjemný v tom, že obvykle jsem šel na test, byly tam třeba 4-5 skody byla to jenom jedna část, prostě, jeden kus. Jedna kontinuální. Tak, a jel jsem, jel jsem, jel jsem, zvyšoval se zátěž, až jsem šel do maxima a ten konec byl hodně nepříjemný. Ale tady je to díky tomu, že to je rozdělené na tu aerobní a anaerobní část, tak ta aerobní část byla taková jako na pohodu a na konci to byl takový jako svižný. Pro mě to byla poručka na kole, já jsem byl na kole, protože mám špatný koleno. A bylo takový svižný prošťouchnutí trupek a pak na konci prostě bylo 10 minut pauza nebo kolik a ten závěr stupňovaný, ta rampa byla 3 minuty nebo 4. Normálně člověk vědě, že 8 a ty a 3, takže v pohodě. Jasně. <laughs> takže pak to jako, krátce krátce rychle štipne a je, je to vyřešený. Bylo to jako daleko příjemnější než uh, ty testy, které se mi předtím. No Ještě ne, to bych chtěl říct, můžeme možná říct, že uh, měli jsme tady Radka Brunera na testu, možná to můžeme jako propálit. A ten myslím si, že vydržel hodinu 20, strašně dlouho jako vydržel, 20, mm. 20, mm. vydržel mm. tu tu mm. aerobní. Jsme chtěli všem... domů a už nás vyhazovali, běhátko pořád běžela, možná A tady máme vlastně souhrn porovnání těch výsledků. A tady máme potom ještě doporučená pásma a tempa, které ten člověk dostává po vykonání toho testu a o těch se trošku bavíme. To je to, co jsme zmiňovali, kolik těch pásem vlastně rozdělujeme. Já jenom se zastavím malinko tady u toho, jestli vy máte dotazy, tak se ptejte. Tady vidíme záznam vlastně té části, to, co je modře tady, a takhle posunu, je to vidět celý, tak je rok 2024, to je teď. A tohle je pod tím, co bylo roku 2023, identicky v podstatě se na to můžeme dívat. Takže vidíme rychlosti, jaký má běžel, jaký měl tepy, jaký měl respirák, jaký měl VO2 max a kolik měl u toho laktát. Takže když se podíváme, tak letos ve 12 kilometrech, já jsem to schválně tak označil, 151 tepů, respirák 0,9, takže opravdu už tam měly ty sacharidy, 50 ml tam měl a 3,9 laktát. A když se podíváme na ten rok, tak ve 12 kilometrech 153 tepu, ale 0,84 a 2,2 mm měl pouze. Takže vidíme, že na tom byl jednoznačně tady v té aerobní oblasti lépe. Tady dokonce ve 13 kilometrech byl na 2,9 a tady ve 13 už končil na 6 mm. Jo, tak tady končil až ve 14, končil na 500. byl úplně kde jinde. Tím pádem i po 10 minutách tady vlastně letos nám nespadl, spadl nám na 4,5, tady vlastně po 10 minutách byl na 1,6 v loni jo, při 0,71 respiráku. Tady... To znamená, ten organismus Dalekolip... hodně rychleji vyčistil. Ano, ano, daleko líp to zpracoval. Jo, <kly> Zajímavý tady ten vrcholový, tak tady běžel, letos běžel 20,3, loni běžel 20,9, takže jenom o malinko rychleji. Vidíme, že ta genetika tam je jako jasná a to tělo se vrací k tomu původnímu nastavení, to znamená, tady on ze sebe dělal vytrvalce, teď se na to rok vykašlal a to tělo spadlo zase zpět, tady ty hodnoty nejsou špatné, ale zase spadlo zpět k tomu pojetí toho, kde on se cítil dobře, běhal překážky nějaký čtvrtku, takže jednoznačně ta dispozice k té rychlosti tam je a ty vlákna, které tam pracují, tak jsou hlavně v systému těch dvě A, který můžeme přitrénovat do toho kyslíkového režimu, anebo taky do toho rychlostního. Tady vidět, že tam zapracovali ty rychlí a i tady, i tady se to vlastně po pěti minutách ještě z těch svalů dostávalo do periferní krve, takže se zvýšila ta hodnota toho laktátu. Takže on za nebyl mistr republiky a mistr světa, protože běhal velmi dobře, ale ta dominance nebyla na dvě B vláknech, ale na dvě A vláknech. prostě, no, takže... A už je to všechno jasný teďka. Kdybychom to otestovali tehdy, jak bychom řekli, že možná by s tím letím měl běhat spíš osmistovku, nebo dělat nějakou jinou disciplínu, možná deseti hmm. To jsem dělal. Jo? ten asi tam se mohl dobře v tom deseti boji, ty, si myslím. Ty chybějící svaly to No. A další věc, že ti chybí někdy svaly, že takže. Hmm. No, ale, ale ty svaly vlákna, no, protože kdyby tam bylo převaha 2B vláken, tak ono to většinou funguje tak, že se dostaneš trošku výš v tom laktátu a ten, když jsi tady trénovaný, tak tenhle ten laktát je už metabolizovaný níž. Tady ta schopnost metabolizovat, zpracovávat vlastně tu hodnotu toho laktátu se pohybuje u dobře trénovaných vytrvalců třeba až na 0,8 jako milimolů za minutu. A u těch špatně je třeba 0,2 a když to je disponovaný hodně do kyslíkového dluhu a je to hodně přes ty dvě a vlákna, tady tenhle ten výkon, tak to ještě takhle vyletí. Jo, že ty svaly mají několik způsobů, jak se snaží to prostředí čistit a nechtějí tam ten laktát mít na další látky, tak se to snaží jako dostat pryč. Jo, a to je vlastně tohleto číslo. Takhle se dostala pryč 9,4, takhle 9,3. Je to identicky, ta genetika je tam jasná. Ty bys asi, kdybys byl odpočinutý, tak bys to šel na daleko vyšší jako laktáty. Ale ta hodnota, že to zvedneš oproti loňsku z 5 milimolů vlastně v tomhle pásmu z větší rychlosti na 6,9 Kompletní epizodu si můžete koupit na forendors.cz lomeno Training a to buď jednorázovou platbou nebo formou měsíčního předplatného. forendors.cz lomeno Makejvole Training Make Training Ultimátní průvodce nejen běžeckým tréninkem, pro profíky i amatéry.